Sou Tomás. Sou Tomás de Ajucem. No pojď honem, Jonatáne. No co ty to máš? No honem. No ty jsi šikovný, honem, kde ho máš? No kde ho máš? Honem ho přines. No jo. Jsi blbej. Kde máš ten klacek? Pojď sem, Jonatáne. Jonatáne, hodnej. Pojď sem, pojď. Hodnej. To ještě není sláveček. Jo, velký klapsiček, velký. Si zlomíš krk. Co to máš? Ukáž. Ukážeš mi to. Co ty to máš? Kde je kluk? Je tam kluk. Kde pak máš kluka? Kde pak je sláveček? Kde pak je? Přijde, viď? Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nikam nechoď.